Úráze Šimona. Potom dředy kolem. Matouš běhá po stromovce. Potom přijde Standa s Pavlem, dají si jednu velkou pádlem. Potom přijde Klárka a bude z toho pohádka. Bude o zvířátkách v lese, málo kdo z vás tady to snese. Ale první přijde liška, bude z toho celá knížka. Potom přijde malý bobr, nebude to žádný obr. Potom přijde veverka, to bude ale fakt prdelka. Vyroste tam velký vrk a pak už si třikrát mrk. A to dopoví Standa. Hej, to dopoví Standa, to nějaký nejde. Pojďme do deku, mě je hrozná zima, kačí prostě. Je po paní Kropíček, Vidíte nebo? Jak to teda je? Právě Byl jeden samec, který se jmenoval Šimon Křička. A má to modrý. Modrý! Modrý! Hej, držte huby.